Obyvatele Hrobčicka a okolí děsí další budoucnost bývalého uprchlického tábora v nedalekém Červeném újezdě, kam se stěhují sociálně slabí. Zatím jich tam je asi stovka, tábor ale pojme až 800 lidí. Obce, které sídlí poblíž bývalého uprchlického tábora, se obávají, že počet sociálně slabých lidí bude stále stoupat. V současnosti chce tábor koupit obec Hrobčice za 15 milionů korun. Zda k tomu bude moci přistoupit, má rozhodnout obecní referendum, konané s volbami do Evropského parlamentu 23. a 24. května. Je to na zvážení každého, ale tu rozhodovací jakoby pravomoc jsme referendem vložili do rukou lidí, takže bych byla ráda, kdyby jich přišlo co nejvíc. Referendum je tedy v době eurovoleb, takže 23. a 24. května. V pátek je to od 14:00 do 22:00 do večera a v sobotu od rána od 20:00 do 14:00 do odpoledne. Podle mnoha lidí z okolí se vyplnily obavy, které provázely někdejší prodej státního areálu do soukromých rukou. Před 3 lety dokonce v tamní oblasti kolovala petice a v ní předzvěst toho, že uprchlický tábor se může proměnit v další Janov nebo Chanov, tedy problémovou lokalitu plnou chudých lidí na sociálních dávkách. Petici podepsalo tenkrát na 800 lidí. Další se objevila v minulém roce, kterou podepsalo necelých 300 obyvatel Hrobčicka a ti žádali veřejnou schůzku k dané problematice areálu na Červeném újezdu. A výsledek? První petice, která byla vlastně už před 3 lety, ještě než ten areál byl převzat soukromou osobou, tak ta vlastně vyplynula úplně na prázdno. Druhá petice, tam tedy se svolalo nějaké veřejné setkání s lidmi, vysvětloval se tam problém a vlastně efekt byl téměř nulový, kromě toho teda, že majitelka areálu doložila vlastně kolaudaci z roku 1993, takže tím vlastně stvrdila jenom to, že ten areál opravdu slouží k bydlení a hodlá ho tak využívat. Velký problém s budoucností bývalého uprchlického tábora v Červeném újezdě vidí i město Bílina. Referendum v Hrobčicích je v den voleb do Evropského parlamentu, kdyby ty občané měli rozhodnout, jestli obec uvolní 15 milionů a koupí celý areál nebo ne. Samozřejmě, když by se ten areál koupil, byl by další problém, je to všechno o řešení, ale pokud ne, tak je to největší dopad vždycky na naše město, protože si všichni musí uvědomit, že se tam nenastěhují lidi, kteří budou tam mít zaměstnání a většinou tam budou všechno rodiny bez zaměstnání, budu říkat opravdu bez peněz, kam budou ty děti chodit do školy, do Byliny, kam všichni budou chodit za lékařským ošetřením, do Byliny. V Bílině se o další budoucnosti bývalého uprchlického tábora v Červeném újezdě rozhodnou na mimořádném jednání zastupitelstva v pondělí 26. května. Proběhne tak až po referendu v Hrobčicích. Aby už jsme věděli, jak se rozhodli Hrobčice a jak se bude postupovat dál. Já samozřejmě budu chtít schůzku i s ministrem vnitra, po případě s předsedou vlády. Vemte si, Měrunice mají 320 obyvatel a ten nárůst byl jednou tak veliký. Jo, a na to nejsou ty obce připravené. Nemáme vlastně vyřešený systém sociální, není tu zdravotnictví. Všechno by to vlastně mělo vliv na město Bílina. Takže pro nás je to znamená úřad jako takový úřad obce Měrunice, nápor administrativní činnosti, na který nejsme teda vůbec připravený ani náš rozpočet. A samozřejmě to má hlavní vliv, která by řekla největší na ty části Hrobčic, jako je Mukov a Červený újezd. Jak bylo řečeno, ten, kdo má se stavem areálu a jeho osazenstvem největší potíže, jsou Hrobčice, Měrunice a další obce. Případné negativní stanovisko obyvatel Hrobčicka ke koupi areálu by tak mělo velké dopady, a to pro všechny obyvatele na Bílinsku. Tady v té části teda největší dopad to bude mít na Bílinu, ale také na naše obyvatele, protože za prvé se budou potýkat s nepříjemnými efekty soužití mezi lidma, ale hlavně tím pádem klesne cena nemovitostí obecně v celém regionu. Některé místní části si myslí, že jsou dál, že to nemůže ovlivnit, ale samozřejmě to bude mít dopad na všechny části, ale až po Bylinu, a samozřejmě může to ovlivnit právě jednak rozpočet jejich obce. Nebude tolik peněz na ty jednotlivé místní části. Samozřejmě se to ovlivní právě na tom, bych řekla,
ty lidi, jak budou plynout, kam budou chodit, může to ovlivnit opravdu ten jejich život. Může to ovlivnit, já nevím, i cenu nemovitostí. Celý areál se rozkládá na území chráněné krajinné oblasti České středohoří. V jeho sídle v Litoměřicích došlo také ke schůzce, kterou iniciovala starostka Hrobčic Jana Sislová, a jeho výsledkem je zcela jasná podpora Hrobčicka ze strany chráněné krajinné oblasti. Tak já si myslím, že to je dobrý směr, protože vlastně vždycky jakýsi občani udělají to svojí okolí, tak takovýho mají, že jo, nikdo jiný za ně prostě nikdy nevyřeší, jo? Takže já bych doporučoval, aby prostě se dál obec o ten areál nějakým způsobem starala, těch možností toho využití je asi víc, sice je to území v druhé zóně CHKO České středohoří, takže to skýtá určitá omezení, ale vycházíme z reality, že jo, a počítáme s tím, že prostě ten areál, jak tam dneska stojí, takže ho lze využít v podstatě s minimálním omezením. Hrobčice mají nyní jasnou představu, co s areálem udělat po jeho případném získání. My v březnu jsme mezi lidmi dělali anketu, co by si v areálu představovali nebo co by je nejméně obtěžovalo. A jednoznačně z toho vyplynulo, že nejvhodnější by bylo umístit sem nějaký domov seniorů. Takže teďko se vlastně rozhlížíme po dotačních možnostech a podobně. Prostředky zřejmě na rekonstrukci by se daly sehnat, nebude to určitě jednoduché, ale určitě areál by se dal zrekonstruovat a dal by se využít i pro tyhle ty účely. Vzhledem k tomu, že asi zhruba 5 budov je ve velmi dobrém stavu, je škoda nějakým způsobem je likvidovat, naopak je vhodné jim najít využití, což i samotní občani usoudili, že vlastně je vhodný nějaký druh sociálního bydlení, je to sice špatné slovo, ale takový ten domov pro seniory je velice dobrý řešení a myslím si, že i tam zrovna zapadá. Jediný, co by byla takový určitý problém, je vlastně změna na to, že musí být bezbariérový. Pokud by teda areál jsme koupili jako obec, tak samozřejmě by nastala jednání s obcí Měrunice o tom, že katastrálně areál kompletně spadá do jejich územní působnosti, takže bychom žádali o přičlenění tohoto území nejspíš k Červenému újezdu, protože tak je to i nejznámější. Ale samozřejmě podílet by se na tomto problému obecně měly všechny obce, kterých se to týká, takže i Měrunice. A Měrunice, i když to vypadá, že nemají co nabídnout, tak mají, a to je právě to území, které by mohly vlastně věnovat jako část řešení tohoto problému, věnovat obci Hrobčice. Do budoucna to určitě přináší prostě zajímavé místo pro bydlení, o který určitě je všeobecně zájem, jo, protože my tady řešíme poměrně dost často právě různý ataky takového toho víc přírodního prostředí, a tady ten areál je vlastně obklopený tím přírodním prostředím, že jo, a my ho respektujeme jako vlastně starou záležitost, která tam vznikla dávno, že jo, už z pohledu té chráněné krajinné oblasti, takže tak to bereme a respektujeme, a ta nabídka prostě kvalitního bydlení do budoucna si myslím, že tam bude. Lidé na Hrobčicku budou o koupi areálu rozhodovat při volbách do Evropského parlamentu, kdy bylo vyhlášeno místní referendum, a to ve dnech 23. a 24. května. Ještě předtím proběhne ve středu 21. května veřejné setkání občanů k této problematice.